Dobré, já mám dneska zdravím dnešního videa. Ahoj. Dneska zkusíme, ale fakt jenom zkusíme, jestli nám půjde zahrát ještě. Jestli ne, zase ten. A když ne, tak si budeme povídat. Ale nevím co. Teď aspoň 5 odběrů. Děkuji. Já se natáčím na YouTube. A to zkusíme. No. Počkej. Bohužel to nejde. Takže já si povídám. Tak to, jak se máte? To zhruba. Jak se máte? Stavím nějaký odběr. Já rád bych něco natáčel. Ale co? Takže ahojda.